Na Vánoce se už těší i děti a učitelé ze základní školy generála Klapálka. Nadšené očekávání těchto svátků provázelo i besídku a vánoční trhy, které na škole probíhaly. Poslední konzultační hodiny pro rodiče v letošním kalendářním roce využila základní škola generála Klapálka k pořádání předvánočních trhů a besídky. Vánoční jarmark škola pořádá už několik let. Je to charitativní akce, při níž žáci prodávají výrobky svých spolužáků z hodin výtvarné výchovy. Výtěžek z jarmarku škola věnuje na projekt Adopce na dálku, ve kterém podporuje studenta Laurence z africké Ugandy. Byly tu k dostání ozdoby z papíru, keramiky či jiných přírodních materiálů, které mohly posloužit jako malý dárek pro přítele nebo k ozdobení vánočního interiéru. V hale školy se rodiče zaposlouchali do hudebního pásma, které připravili paní učitelky s dětmi z prvního stupně. Několik písní zaspívala paní učitelka Ivana Pavlíková, členka Dvořákova komorního sboru. Na flétny hrály paní učitelky Miková a Němečková, na kytaru hrál pan školník Parák. Po konzultačních hodinách proběhla ještě schůze výboru školy. Došlo i na bilancování úspěchů a neúspěchů za uplynulé období. Škole se podařilo vybudovat nové hřiště, které žákům slouží ke sportování a dokončuje se krásná učebna hudební výchovy. Jak bylo vidět i na besídce, škola má ve svých řadách mnoho dobrých zpěváků a tak paní učitelky doufají, že nová hudebna podnítí děti třeba i k práci v pěveckém školním sboru.